Počká, toto tričko jsem měl v 90 vteřinách před týdnem. Vypadal bych za A jako čuně a za B bych si zase mohl splést strany s videama. Tak to teda ne. Tak. Jo. Ja. Je. Můžeme začít. 90 vteřin. Pátá sezóna SnowRunnerů je tu a přináší Rostovskou oblast v Rusku. V ní se budeme pokoušet o obnovu továrny Tatry, jenž nám odemkne dvě nová vozidla Tatra Force a Tatra Phoenix. Nová bezplatná aktualizace přichází také s imersivním modem, jenž omezuje uživatelské rozhraní na minimum a dále přidává matchmaking s crossplayem na PC. Do hry s přáteli se tak zapojíte jak ze Steamu, tak z Microsoft Store či Epic Games. Crash Bandicoot slaví 25 let a vývojáři tak vytvořili pěkné, děkovné a lehce rekapitulační video. Do toho vybraná média a influenceři dostali vumpa piňáty. Živě se spekulovalo, jestli tak na včerejším PlayStation Showcase nebude třeba nová hra s Crashem. No a nebyla. Za to jsme se ovšem dočkali nadupaného traileru chystaného God of War Ragnarok. Kratos s Atreem prochází starými i novými lokacemi. Viděli jsme postavy jako je Thor, Týr či ledová obrině Angrobuda, což by měla být mýticky manželka Lokio, což je vlastně Atreus, což by vysvětlovalo, proč to v traileru vypadá jako pěkný fracek, jehož děti způsobí Ragnarok. Tohle bude nářez. Spoustu novinek si pro nás Sony připravila i ze stáje Marvelu. Dočkali jsme se tak pokračování Spider-mana, kde se zjevně setkává jak Peter Parker, Miles Morales, tak i Venom. Zcela nečekané bylo ovšem i oznámení herní adaptace Wolverina a užili jsme si i nový trailer Strážců galaxie. Velikým překvapením pro všechny bylo oznámení remakeu Star Wars Knights of the Old Republic. KOTOR byl obecně brán za jednu z nejlepších Star Wars her vůbec a na remake je tak ideální. Postará se o něj studio Aspyr, které se prozatím zaměřovalo spíše na portování her. Ke značce ovšem přistupují s respektem a chtějí zachovat jak příběh, tak i esenci herních mechanik. To ovšem od Sony stále nebylo všechno. Viděli jsme konečně více gameplay záběrů z Ghostwire. Dozvěděli jsme se více o Forspoken, fanoušky závodění jistě potěšilo Gran Turismo a dozvěděli jsme se též datum vydání Tiny Tina Wonderland. Bude to 25. března příštího roku. Slyšeli jste již o Glorious systému Windows 11? Microsoft nám připomíná oficiální vydání již za necelý měsíc pomocí nového traileru. Mimo novinek v systému tak vidíme například i Master Chiefa. 11 by totiž měly být nejlepší systém pro hraní. Jako, jo, jsou fakt dobrý. Láká vás náhled do husitské éry a Kingdom Come už máte dohráno několikrát? Mohla by vás zaujmout česká hra 1428 Shadows over Silesia. V ní budeme hrát za husitského hejtmana Hinka a janického rytíře Lotára. Hra by měla nabídnout příběh na přibližně 25 hodin. Vývojáři právě vybírají peníze pomocí crowdfundingu. Počkat, kam zmizela hudba? Epic Games požádal, aby byl Fortnite znovu zařazen do App Store v Jižní Koreji. Apple se k tomu ovšem vyjádřil tak, že na to, aby byl Fortnite znovu zalistován, bude muset Epic dodržovat stejná pravidla jako všichni ostatní. A hudba je nazpátek. Sponzorem pořadu je prémiová řada herních monitorů LG Ultra Gear. Jsou stvořeny pro hráče a přináší nejnovější hardware, elegantní design a smyslový zážitek. Jsou doplněny o funkce, jako je Nvidia G-Sync, 1 milisekundová odezva, IPS panel, zkrátka vše potřebné k nejlepším herním výsledkům. To byla ale jízda, co? Uvidíme se zase příště. A dneska jsme se dostali do ideálního stavu, takže nevíte, jestli ve studiu ukazuju tam, nebo ukazuju tam, protože se vždycky můžu otočit tak, aby to na YouTube vypadalo správně a nebudu mít konečně žádný dobrý videa z našeho kanálu přes sebe. Teda aspoň doufám. Teda pokud se tam sám nedám.